Galaktická republika ve své vrcholné formě neměla nouzi o velkolepé projekty. Konec konců, proč ne? Sitové byly dávno pryč, jediové zajišťovali galaktický mír a co se týká obchodu, tak ten jen kvetl. A sladoučké přesladoučké kredity tekly hezky správným směrem do světu jádra. Bylo zde ale ještě obrovské území, které mělo potenciál. A to jak v nerostném bohatství, tak samozřejmě ve světech, které se daly možná malička to trošičku vykořišťovat. Nemluvím o ničem jiném než o vnějším okraji, který byl touto dobou stále ještě poměrně nezmapovaným územím. Nicméně, pokud chcete takto expandovat, potřebujete infrastrukturu a potřebujete kvalitní komunikaci. A právě kvůli tomu zde byla Starlight Beacon, světlo v temnotě neznáma. Vesmírná stanice Starlight není z pohledu dnešní doby nic světoborného. Byť se nedochovaly přesné nákresy, tak se odhaduje, že velikostně se pohybujeme někde na úrovni hvězdného destruktoru. Na výšku či délku by měla mít něco kolem 2,5 km. Pozornost jistě upoutá centrální věž, která symbolizuje spojení Galaktické republiky a řádu Jedi. Jedná se totiž o kopii věže, kterou bylo možné vidět na džedajských chrámech po celé galaxii. Ta nejznámější je pak v samotném srdci galaxie, na Korusantu. Starlight byla rovněž vybavena hyperpohonem a tak se mohla v případě potřeby přesunout. Nebyl by to zrovna elegantní a jednoduchý manévr, ale bylo to proveditelné. Díky tomu se tak stanice mohla přestěhovat do nových neprobádaných částí galaxie, kde mohla opět začít plnit svůj účel. Alespoň tak zněla teorie. Za zmínku rozhodně stojí i několik zajímavých míst, které jste mohli v nastanici navštívit. Například místní džedajský archiv disponoval obrovským množstvím informací, které měl ale i díky novým objevům dále rozšiřovat. A samozřejmě dále sdílet do galaxie. A jelikož nevíte, co vás v cizím nepřátelském vesmíru může kousnout nebo se vám přisát na obličej, tak byla Starlight vybavena i bezkonkurenčně vybavenou nemocnicí. Po dlouhé a náročné práci s objevováním, vyjednáváním a zapisováním přijdou vhod nádherné zahrady s rostlinami z celé širé galaxie. Zvenku pak bylo možné ke stanici připojit tucty nákladních lodí, které dovážely životodárné zásoby a odvážely nové objevy, popřípadě nerostné bohatství, zpět směrem do jádra. Kredity se musí točit Velení stanice mělo celkem tři hlavy. Civilní republikovou, vojenskou republikovou a džedájskou. Zde je dobré si připomenout, že v tomto období galaktické historie byli Jediové ještě mnohem více autonomní na republice než v posledních letech vlády kancléře Palpatína. Jediové si tak v této době mohli dělat prakticky, co chtěli. A právě proto byl tento projekt pro všechny zúčastněné tak strašně vzrušující a zajímavý, protože to bylo poprvé, kdy se Jediové a republika spojili v jedno, aby vytvořili něco nového. No a když už mluvíme o těch džedájích, tak důležitost této mise pro celý řád podtrhuje jen fakt, že právě zde, na této stanici, bylo umístěno nejvíce džedájů hned po hlavním chrámu na Korusantu. No a vy si jistě teď říkáte, kde je to pověstné ale. Nebojte se, dostaneme se k tomu. Vesmírná stanice Starlight Beacon byla dítětem vrchní kancléřky Liny Saul. Byl to jeden z velkých projektů, které měly nastartovat zlatou éru Galaktické republiky. Jelikož se jednalo o skutečně rozsáhlou stavbu, zapojili se do její realizace téměř všichni. Nutno podotknout, že dobrovolně, ne jako v případě jiných velkých vesmírných stanic. Ještě před samotným slavnostním uvedením stanice do provozu byla místní posádka Jediů vyslána k zásahu během takzvané Velké hyperprostorové katastrofy, kterou si probereme velmi brzy, ale v jiném videu. Na základě této krize rozhodla nejvyšší kancelářka SO o dočasném zákazu cestování hyperprostorem. Dokončení a hlavně slavnostnímu zahájení provozu hrozilo spoždění. To se naštěstí nestalo a tak byla stanice uvedena do provozu 232 let před bitvou o Javin. Ceremoniálu se kromě nejvyšší kancelářky SO účastnil i tehdy ještě poměrně mladý mistr Yoda. Nedlouho poté došlo ke kontaminaci stanice a jejímu napadení rasou inteligentních a vysoce agresivních rostlin drengíry. No ale jak už to bývá zvykem, tak díky chytrému a inovativnímu použití síly se podařilo Jediům Drengíry odrazit, a to je nejen na Starlight. Hlavní krize však měla teprve přijít, a to ve formě nájezdnické skupiny, či národa jak chcete, Nihilů. Ti totiž věřili, že se stanice nachází na jejich území a tudíž musí být zničena. Nihilové tak infiltrovali stanici, kde nastražili několik strategicky rozmístěných náloží. Po jejich výbuchu se tento symbol vrcholné republiky zřítil na povrch planety Eiram, psal se rok 230 před bitvou Ojavin. Tři roky po bitvě Ojavin velitel Greg z povstalecké aliance pojmenoval svůj plán, jak znovu sjednotit flotilu po bitvě Hod Starlight, právě po této výjimečné stanici. Projekt vesmírné stanice Starlight Beacon byl jasnou ukázkou ambicí a velkolepých plánů Galaktické republiky tohoto období. A my můžeme jenom spekulovat nad tím, co by bylo, kdyby na ní najhilové nezautočili. Podle mého skromného názoru by galaktický zlatý věk trval o něco déle. Nicméně, co si myslíte vy? Byla Starlight Beacon z prach vyhazování kreditů oknem? A nebo každý z nás občas potřebuje nějaký ten maják? Své názory mi napište do komentářů. Ale tohle už je z dnešního videa vše. Doufám, že se vám líbilo a že mu dáte like. Pokud ne, tak dislike. Budu se těšit u dalšího videa, mějte se krásně a nechť vás provází síla.